Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, kde budeme teoreticky a zároveň tak nějak i z praktického hlediska rozebírat otázku, kterou pořád do nekonečna všichni dokola chceme znát, chceme vědět, jak to teda doopravdy je. Někdo říká tohle, někdo říká támhleto. Lze nabírat svaly a hubnout tuky zároveň v jeden čas? To je přesně taková otázka, kterou prostě bychom všichni očekávali, kterou bychom všichni chtěli. Proto přece začnu cvičit, přece začnu jíst, začnu se hejbat, tak začnu rozkládat a spotřebovávat a přeměňovat ty svoje špekové zásoby na břiše, který mám poctivě vybudovaný na gauči u počítače za pomocí pravidelného zobání chipsů po každý večer společně s pívečkem, tak ty přesně rozložím a proměním na pořádný pekáč, bookhead, obrovský bicáky, obrovský kozy, protože jsem začal dělat bench press jako Arnold. Proč by sakra to měl být nějaký velký problém? Prostě zhubnu, ne, všechno to zmizí, budu vypadat dobře a budu silnější, větší a dokonalejší, pořádný superhuman. V čem je sakra problém? Proč by to do prčic nemělo jít? Takhle, když si to vygooglíte, zadáte všechny tyhle ty slovíčka, tyhle ty hesla na internetu do Google nebo takhle nějak, tak vám vyskočí spousta různých chytrých i blbejch názorů. Vyskočí na vás spousta studií, kde prostě, já nevím, věci, že jo, z Oxfordu američtí, ty vogo, chytrolíni zjistili, že lidi, kteří začnou cvičit a jíst, tak zhubnou o 70% a naberou svaly o 85%. A většinou se to povede 39 ze 40 lidí, že jo. To je super, takže paráda. Potom najdete ale i spoustu článků a nějakých rozumnějších malinko přístupů, který vám třeba říkají, že to úplně tak možný a reálný není, protože tělo takhle nefunguje. Teorie totiž lidi říká, že když chceme nabírat svalovou hmotu, potřebujeme být v kalorickém přebytku. To už jste u mě určitě slyšeli. Co znamená být v kalorickém přebytku? To znamená, že když třeba naše fungování těla, jo, a naše svalová hmota, výdej z energie, výdej z tréninku, aby jsme zůstali na nule, nikam jsme se nepohnuli, tak je potřeba třeba 3000 kalorií. My začneme žrát 3500 kalorií, jo, o 500 navíc, budeme v kalorickém nadbytku, což je velmi logický argument, který je potřeba na budování svalové hmoty a tak dále, tak dále. Tak zároveň s tímhletím samozřejmě budeme ukládat i nějaký ten tuk navíc, protože jsme v kalorickém nadbytku. Takže když budeme v kalorickém nadbytku, ano, my budujeme svalovou hmotu, jenže i my budujeme tukové zásoby. Jenže my chceme hubnout tukové zásoby zároveň s tím nabíráním. A co je potřeba teda na to hubnutí? To znamená, že my nesmíme být v kalorickém surplusu nebo nadbytku, my musíme být v kalorickém nedostatku, aby naše tělo začalo spotřebovávat a snažit se brát někde energii, ideálně z tukových zásob. Jenže sakra, teď jsme řekli, že musíme být v kalorickém nadbytku, aby jsme budovali svaly, a musíme být v kalorickém deficitu zároveň, aby jsme jako hubli. Jenže když budeme hubnout a budeme v kalorickém nedostatku, čili v kalorickém deficitu, tak tělo vlastně ono nás takhle neposlouchá úplně jednoduše a prostě vždycky si udělá, co bude chtít. A to znamená, že si vždycky každou sekundu po celý den, nehledě na naši činnost, samozřejmě teda zároveň záleží na naší činnosti a tak dále, tak dále, ale každou sekundu si bere tuky, přijímá, rozkládá. Rozkládá se naše svalovina, naše kosti, naše buňky, pořád každou sekundu neustále se rozkládá. Někde schánějí energii a zároveň to rozložené se nahrazuje novými. Takže tenhle ten proces jakoby tvorby nových buněk a degradace těchto buněk probíhá non-stop. Takže zároveň tělo si vždycky vybere, jestli si to vezme z tuku, jestli si to vezme ze sacharidu, nebo jestli si to vezme z bílkovin a naší svaloviny. Jestli bude obnovovat více svaly, nebo kosti, nebo šlachy, nebo budeme růst a tak dál a tak dál. Tenhle ten proces probíhá neustále a my se musíme soustředit na to, aby jsme byli vlastně, aby to budování svalové hmoty, ta svalová proteosyntéza byla v kladných hodnotách a degradace svalové hmoty byla vlastně co nejnižší a nebyla v záporných hodnotách. Jenže, když jsme v kalorickém deficitu, je tam větší pravděpodobnost
svalové degradace, protože jsme v kalorickém deficitu a není dostatek energie. To tělo je v rozkladu více nežli v budování. Zároveň, když jsme v nabírací fázi, je tam toho budování až moc a tělo prostě nemusí tolik degradovat a to znamená, že raději si uloží na později, protože k tomu ten tuk jakoby je potřeba, že jo? Takže teorie říká, že opravdu nelze zároveň hubnout tuk a zároveň nabírat svalovou hmotu. Logicky, teoreticky, to prostě jakoby možný není. Každopádně, hele Aleši, jsi chytrý nějaký zas, jo? Jsi zas chytrý, jsi to přečet někde na Wikipedii, ale profíci na internetu, na Instagramu jsem to viděl, že ty to vždycky takhle dělají. Ty vždycky začnou nabírat a hubnout zároveň do jejich závodu a když to umějí oni, tak to umím já. No samozřejmě, lidi na internetu jsou lidi nejlepší, já taky prostě na Instagramu to tam vždycky naperu, ty fotky vyberu nejlepší, vymyslím si nějaký popisky, abych vás dostal, rozumíš, a vždycky vám lhal, protože prostě takovejhle jsem. No hele, víš co, ono, lidi na internetu většinou často rádi neřeknou kompletní story k jejich tomu příběhu, který vidíte, neřeknou vám jejich stack suplementů, jo, kolik 10 nebo 15 látek třeba budou mít na nabírání hubnutí, neřeknou vám, kolik injekcí musí denně sehnat, aby si to pořádně stihli nabodat, jak velký musí mít mrazák, aby tam měli kolik lahviček uložených, jo, s těma dlema věcma. Neřeknou vám, jestli předtím měli vysazeno na půl roku a díky tomu teďka začali zase znovu cvičit a začali na všechno dobře reagovat a díky tomu se to vlastně všechno jakoby zlepšuje, jako například profesionální kulturista Kevin Leveron vždycky dělal, že jo, proto mu to fungovalo, protože měl vždycky 3/4 roku pauzu a pak najednou tělo se vracelo k tomu, co chtělo, což bylo tělo jakoby hodné Mr. Olympia úrovně. Takže profíci na internetu jsou vždycky krutý, jenže znáte vždycky jenom polovinu pravdy k tomu, co oni dělají, aby to třeba některým z nich vyšlo. Každopádně i tak, nehledě na tohle 95% lidí, i těchto těch profíků, i těchto těch lidí, co užívají zakázané látky, jsou většinou v nabírací a hubnoucí fázi. To znamená, rozlišují dobu, kdy prostě jsou trošku tlustší a nabírají svaly a potom jsou v přípravě na závody, kdy se snaží jenom udržet maximum svalové hmoty, počítají s tím, že možná něco ztratí a potom se snaží dát přednost jakoby rýsování. Většině i těmhle lidem to prostě je nutné, no prostě i pro ně je nutné udělat to tímto směrem. Takže dávejte pozor na to, co vidíte a co čtete na internetu, musíte vždycky vědět všechny informace a to většinou na internetu jakoby že ho nezjistíte, nebo vám to nikdo neřekne, protože proč by vám to říkal, reči ukáže, jak je dobrý a jak je king, že jo, a vynechá takových těch 75% důležitých informací okolo. Každopádně přejdeme k takovým věcem, co říká praxe. Já nejsem doktor, nejsem všeznalec, nejsem úplně nejlepší, jsem jenom nějaký blbeček, jako třeba prostě, dobře, blbeček, teď řeknu, chtěl jsem říct jako vy, ale vy blbečci nejste, takže já jsem člověk, jako jste vy, já mám pouze hlavně zkušenosti a mohu tvrdit, že za posledních 11 nebo 12 let cvičení a stovky a nebo milion klientů, který mi prošli rukama, mám spoustu praktických zkušeností a nehledě na to, co říkají studie z Oxfordu, co říkají profesionálové na internetu, vám mohu říct, co jsem zjistil a jaká podle mě, ať prostě naše těla mají fungovat nebo nemají fungovat, tak jaká je realita. Začátečníci mohou velmi často budovat svalovou hmotu, zlepšovat svoje výkony a zároveň hubnout. Protože když začnou správně držet jídelníček, samozřejmě nesmí být v brutálním nějakým kalorickým surplusu, prostě v okolo nuly, když budou možná v lehkém deficitu, nic přehnaného, samozřejmě spánek, trénink, jídelníček musí být teďka novej. A protože oni jsou začátečníci, často jsou podvyživený, často jsou u jejich těla a svaly zvyklí na to, že sedějí na prdeli u toho počítače, tak teďka, když jim dáte trénink, když jim najednou dáte trojnásobné množství bílkovin, když jim najednou místo 3 hodin dáte spát 8 hodin, tak prostě je to takovej šok pro to tělo, že dokáže zároveň hubnout, zároveň prostě spálí, protože najednou wow, to je výdej energie, tak prostě rozložíme ty tuky a najednou wow, on musí zvedat, jinak by se mě rozpadly kosti, šlachy, všechno a prostě umře to naše tělo, tak prostě všechno je to tak novej impuls pro to tělo, že ty výsledky oba dva naraz dokážou prostě tady bejt. Zažil jsem spoustu klientů, kteří za první 2-3 měsíce zdvojnásobili svoje silové výkony díky jeho technice, ale i díky prostě
všemu takovému. Dokázali třeba z 80 nabrát na 83, na 84, 85 kg, to znamená šli kilogramama nahoru. A zároveň břicho stáhli třeba z 90 na 80, to znamená menší obo břicha rovná se méně tuku. Prostě samozřejmě nejsou to všichni, ale spousta začátečníků dokáže mít tyhle ty výsledky. Velká drtivá většina žen dokáže budovat svalovou hmotu a hubnout zároveň. Nehledě na to, že se říká, nemají testosteron, vybudujete prd, jo. Nehledě na to, že prostě ženy, jo, nemají mít svaly. Nehledě na to, že ženy, wow, já nechci cvičit, protože nechci vypadat jako Aleš, že jo, protože jsem žena, samozřejmě nikdy nebudete, tolik svalů nevybudujete. Ale protože ženský nechci být nepříjemný, nechci být urážlivý, nechci být nějaký proti ženským, jsou většinou zvyklí na to, že zvedají jednokilovou činku doma, nebo skákají z žilien, jo, a pak chodí prostě na procházky, proběhnout se, sportujou a tak dále, udělají pár kliků, tak najednou, když začnou opět většinou jíst dvojnásobný množství bílkovin, začnou jíst pětkrát denně, ne jogurt, ale začnou jíst prostě ryži, kuře a tak dál. Jo, hovězí, losos a ne jabko, ale prostě pořádný nějaký takovýhle jídlo, jo, pětkrát, čtyřikrát denně, začnou opět spinkat pořádně a začnou najednou dělat dřepy, bench press, jo, tlaky, ty vogo, začnou těžký přítahy dělat, tak najednou pro ně je to opravdu opět tak brutální šok, že jim většinou ty první týdny, měsíce váha stojí, oni mě potom brečej, že to všechno nefunguje, to všechno dělají zbytečně a je to naprd, ale přitom ta váha stojí, břicho jim klesá zase o 10 o 15 cm za pár měsíců a já je neustále musím uklidňovat, že vlastně to je úplně nejlepší možný výsledek, kterýho jste se mohli dočkat, protože vy jste prostě nabrali sílu, nabrali jste svaly, zlepšili jste držení glykogenu, máte nějaký svaly už konečně, až zhubnete, budete vypadat dobře, protože budete mít nějaký tvar. Ne samozřejmě Hulk tvary, ale budete mít nějakou postavu nejenom vychrtlá kostra a prostě ženy téměř vždycky velmi dobře dokážou nabírat svalovou hmotu a hubnout. Zranění a pauzy jsou taková věc, která je velmi nepříjemná. Samozřejmě zlomíte si ruku, válíte se, já nevím co, 3 měsíce doma na kanapy, byli jste zvyklí cvičit, byli jste zvyklí sportovat, anebo prostě vaše tělo tak ochabne, vrátí se do tak blbý, nebo prostě dostane se do tak blbý situace, ve který ani samo ono nechtělo bejt, nikdy nechce bejt, tak potom, když se zase vrátíte, tak svaly mají paměť. A svaly i tělo se chce vrátit tam, kde už někdy bylo. To znamená, že když po vynechání nějakého pořádného fetu a po nějaký Mr. Olympia fáze zhubnete 30 kg, anebo prostě vaše svaly atrofují, protože jste přiletěli z vesmíru, anebo jste se půl roku opravdu kvůli zranění nehejbali, tak vaše tělo se chce vrátit tam, kde bylo. To znamená, je velmi dobře náchylný nabrat svaly a pokud zároveň velmi dobře kvalitně držíte dietu a tak dál, tak vy můžete bez problému tuky udržet, malinko se zlepšit a zároveň nabrat většinu své ztracené síly a svalové hmoty nahoru, takže i tihleti lidi se dokáží velmi rychle, kvalitně zároveň úplně najednou rekompozičňovat svoje tělo a dokážou se zlepšit obou dvou směrech. Existují taky samozřejmě lidé, kteří mají zázračnou genetickou superhumanskou genetiku. A chtěl bych říct, že to jsem já, ale v žádném případě já tehle člověk nejsem, tak dobrý, vždycky si to jenom v duši někdy říkám, že bych chtěl být takhle dobrý a u mě to třeba takhle fungovat bude, ale houbeles, jo, no prostě jsem úplně normální člověk, jako jsou všichni tyhle v téhle skupině tady. Prostě pokud existují lidi, asi existují lidi, kteří jsou tak geneticky obdařený, budou to mi všechno tak snaží, že pokud se budou snažit, budou dělat všechno správně, tak mají šanci nabírat i hubnout zároveň, ano. Ale někoho takového znáte? Já ne. Ale někdo tam bude. 0,01% lidí to může takhle zvládnout, ale rozhodně ne většina. No a potom teda krom všech těch lidí jsou tady normální, reální sportovci, cvičenci, jako je většina z vás, kteří tady sedíte, mají za sebou už nějaký trénink, buď poctivější, nebo příležitostní, nebo s tou už prostě rok ve fitku, 5 let ve fitku, tak všechny tyhle ty lidi budeme muset lidi přijmout to, že nedokážeme, nebudeme nabírat svalovou hmotu a zároveň hubnout, pokud už máme za sebou nějaký režim, už je na něco naše tělo zvyklý, už děláme věci správně, najednou neluskneme a nezlepšíme to všechno o 300%, protože pro naše tělo to nebude šok, nebude to tak
taková změna naše tělo nebude najednou chtít jít 10x rychleji nějakým směrem dopředu a tak dál a tak dál a tak dál, co jsem všechno popisoval tady. Takže my budeme muset si uvědomit, abychom nestráceli motivaci, abychom vůbec viděli nějaký výsledky a dokázali se někam nějakým směrem posunout, tak budeme muset připustit to, že nás čeká nabírací fáze a že nás čeká hubnoucí fáze, ve kterých jsme se tady teďka bavili úplně v několika videích směrem dozadu, na který se všechny podívejte, ať tomu všemu rozumíte. A počítejte s tím opravdu, že pokud nejste úplný začátečník, pokud nejste holka, která je začátečník, anebo nějaký rozsekaný, zlomený člověk, který se chce vrátit do toho, srovnat si vůbec život, tak prostě zázraky se pravděpodobně nestanou. Budeme muset chvilku nabírat i s nějakýma tukama a potom budeme muset hubnout a snažit se, modlit se, aby jsme udrželi ty svaly a takhle furt do nekonečna, aby jsme vždycky viděli ten výsledek, měli nějakou tu motivaci, měli nějaký ten posun před očima, bavilo nás to a dokázali jsme do toho dát všechno, dokázali jsme do toho dát naše srdíčko a náš biceps a dokázali se posunout dopředu. Takže takhle to je, jo, lidi. Možné to je, ať říká teorie cokoliv, ale týká se to jen některých z nás, ne bohužel všech. Škoda, že? Bylo by to krásný. Mně by se to fakt líbilo, kdybych věděl a dokázal poznat, že teďka si dám úplně přesně 2871 kalorií a budu dělat přesně tohle a díky tomu budu hubnout a budu nabírat svaly. Kdyby to šlo, tak to fakt udělám. Pohlídám to přesně na jednu kalorii, jenže prostě se nikam nepohnu a bylo by to zbytečný. Jenom bych byl po dvou měsících nasranej, že jsem se vážně nikam nepohnul. A proto je prostě fakt lepší, příjemnější, pohodlnější, jednodušší říct si, jo, jdem nabrat, mám tam nějaký range, v pohodě, můžu udělat nějakou chybu, trošku budu tlustší, ok, sere mě to, ale co se dá dělat. A pak prostě to vyrýsu jednou, až bude potřeba, půjdu na nějaký závody. Takže takhle lidi, mějte se parádně, díky za veškerou podporu na Fitness.dk, díky za veškerou podporu tady v komentářích, v lajčikách. U videí jste úžasný, doufám, že vás ty videa baví, doufám, že se hlavně nějak poučíme. No a pokud byste chtěli pomoci s jídelníčkem, s tréninkem, máknout na pořádným superhumanským plánu se mnou, jsem tady pro vás, aleslamka.cz/online-trenér. Sledujte videa na VIPčkách, máme tam receptíky, máme tam cviky, máme tam mobilitu, protahovačky, všechno zadáčo pro pořádný superhumany, ať se vám daří, dělejte, co vás baví, ještě jednou bicák a jo, cepená, tak se mějte, ahoj. Čuk, čuk.